Takže čau vás, tohle je můj vlogísek, kde, už jsem teda potom, ale je to tam, bráško, mám dneska na rozky, kámo. Neptejte se, no, před 9 dny, poslala se trošku. Takže dokoukejte tohle video až do konce, nebude tam všechno, co jsem natáčel, protože sakramentský by to mělo 30 minut asi. Takže vám děkuju, jestli to zvíknete do konce a užijte se tenhle vlogísek. Takže čau, máme tady vlog a jdeme se uklízet pokoj na narozeninovou oslavu. No tady teda extrém bordel pokoje, ale jdeme to všechno uklidit. Všechno si tady uděláme, všechno tady pohodě bude. Já jenom přejišli, kam se vás dám, takže nejsi se vás tam tady dělat. Jsem od toho, jaké budu klidit tyhle věci. A Tady jsou mám uklidanej. Teď vzít můžu bráchovi tady smíní postele. Děku do jeho postele. Tady je takhle krásně. Tam dáme nějaké vidláka, víte co. Tady ještě pár, ale tady mám hrušku nějakou schmělou, co ty. Tak jsem tam před chvilkou, takže to si uklidíme kabel. Motil. Půl. Tady hřesič. Dáme sám. Tady si dáme spoustu a to je nejmrný. Zpátky papučky, které se musím někam dát. Tady si pasám a budem tady dát odpadky. Zkusím vás ideálek. Já si budu uklidit tady prádlo. A teď musím teda probrat ty všechny věci, co mám do školy. Mám mnohých prachy přesně. Tady nemám a to už by tak asi nebudu mít nic z nich. Ale čopice tady mám to stejně nechávám. Tady pak je smutno, tak ideál. Tak nebylo míst. Prádlo. To se mnou. Ideál, ideál. Tady akorát ještě zbytek nosem. Zbytek. Ideálek. Ty batůžky, batůžek do školičky. Se dám silka. Batůžek do ven, na ven prostě dáme sám. Taky. Já mám tam bordel, tady mám asi všimná, ideál. Ještě tady vidím hodně bordelů, tady třeba mám. Mám to prostě celou takovou. Kdybych chtěl, tak si ji nosit na postele. To mám ještě prádílka.
Vidíte, co mají kámoši. Tak, ideál jsem se seškrábil. Tady mám ještě masku random. Tady máme nějaké obliče, tady máme akorát bordílek. To nám aspoň nějakou pohodě. Tady mám bordílek ještě, žvejky oba. Jenom, kdo by chtěl obal z těchto Airways Experiment, napište mi na můj Instagram, tady ho budete mít, tady někde, měl být. A já se tady schovám, když taky napište, kdybyste byli třeba někde v Kroupech, nebo prostě poblíž třeba, kdy, prostě napište mi na Instagram a já vám prostě řeknu, jestli vám můžu dojíst, protože kdyby se bylo lepší v Praze, tak na to bylo 40 kiláků z Prahy a nepojedu tam jen tak prostě kvůli nějakému. Maximálně, že by jste se dožili sám se na to auto. Jo, než tak napsal, mám to. A to prostě musím přijet jen v vesnice. Kde mám tam blízko. Takže nebydlení, mám to jenom blízko. Svoji vesnice, abych ho hned nalíknul, můj paráček. Au. Mám tady noty, tady mám rachová matadlo, to prostě asi sáno pocit. Noty si uklidíme, uklidíme si na někam. Nejlépe třeba do stolu. To je vůbec, to je úplně rozostření, počkejte. Pardon. Tak, pardon, teď to bylo celou dobu asi rozostření. Teď jsem z toho všimnul, to jsem play. To je jedno, protože tady už si uklidíme jenom oblečení, no to už bude dobrá. Bude to hotový, bude to hotový. Tento je župá, tenhle posto si uklízet nebudu. Ještě jenom prádlo. Chodíme do sukně. Tak, mám tu ten švík odpadanek. A máme tady ještě něco, co jsem třeba tady. Čurbavy, tady jsou taky nějaký minobaly. No. I ty náhle, ty tady mám si odhodit do popelnice. Tak to si no. No, tady ale kremový odpady. Tam se to bylo lepší. To bylo tady nějaká jeden kusník. Já to musím nějak otevřít. Ideál. Máš tam tvoje a koloběžku. Pane bože, koloběžka vám dá. A ještě se nekloužu, kde je pohoda. Tak to tak si to. Koloběžka zase živá blídu. Ale to tady nemá koloběžka. Takhle jde mi moc brachy u babičky. Tak zatím. Yes. Mám tady ještě čtašku, jdu si dám na klidě, na své místo, kam patří. Bum, bum. Jak si to máme? Tady. Reálek. Už mám uklízí, no. Samozřejmě nedůstane taky.
sladký dřím. To je vytknout, ale... Já teď hodím na skřín. Tam, kam to doplavuje, tak tam to doplavuje. Takže zatím spokojeně tohle asi všechno, I think, protože teď jdu akorát hrát, vezmu si umarač. Tak to jistě ještě a jdu hrát, takže se uvidíme asi za hodinu a půl, až mi přijdu kámoši na oslav. Takže zdárec. Natáčím. Což je on top a mám, vidím tam i stop baterie. Mega se mi to... Tady to je perfektní. Na nějaký scary blbosti. Jako na ty, protože to ukazuje. To ukazuje čas. Podíš tady, doufám, že to je hezky natočený. Dobrý. Ty jsi aj, brácho? Co? Jsi aj. Bombastic. Side eye. OK? Kriminál, offensive. Dizzy a. Kurva, mám to prvníka. To je takový negrík. Kámo, kdyby to viděl, jak to natáčí. Tady je hafo. Kámo, ten negrík. Hafo, hafo. Hafo, hafo. Hafo, hafo, hafo. To je bydě ty hafo. Ten je sák smut. Ten je sák smut. Vidíš to? Ne, to spíš. Vlastně, já mám 1%. Vlastně vpusne kámo na tu kameru. Já to vlastně nemám ten klid, tyvo, mi tam může vypadnout ta SD karta. Nevází, já se tam vidím brácho v odraze. No. Tak. Jsi tady s nějakým zubě. Yes. Side eye. Udej. Co to bylo? Co to bylo? Really like lady. Já ještě vlogy jsem kamo se tam odešel, jsem ještě chtěl natočit. Dneska je prostě bombový den. To dobrý. Ale to, to dobrá lezo registrovalo. Ty byla hřička. Kdyby kopat vrachu s bačkorem. Vím do pr... To je po tobě, vole. Šibenice? Zabil, brácho. Ne. A kopej! A kopej, brácho! To neobehraje. To si děláš? Ten defender, vole. Hoď, nahradu zále! Jak se máte? Dobře. Já si vykl. Kovu. Jdeme hrát hry. Ty dva proti. To je vodí se buď, jen tak máš na rozky. Je to šup, šup. Já jsem se na ty housla. Vodí se, neboj to říkat, co že pokračuju, jo? Tak pokračuje on to. Hej, dělej, netáči nás. Jo, tak šup to. Nahraj, nahraj. Mám tam další jenu. Dej mi. Máš plán, ty babe? Nejde. Já rozčílen. Nejsem open, jsem open. Ty bohu. Podívej. Ty bohu. Čekaj, já mu to půjdu. Jdej mi. No, já. Tam to kopeš. Brne. Kam to kopeš ty? Do psa, ty vole. Zabíjaj do psa. Ale musíš fakt dělat tak sin závěry a komentovat to je komentátor. Kámo, takže. To má nic, vyklič. Ale dělej nahry. Pane, Výškou. Pojď. Ultra gameplay, ultra. Ultra gameplay. Ano, jo. Na dýdy po prvním gólu. No já jsem dal 4 góly. Tak jak se cítíte po čtvrtém gólu? Tady to je jak basketbal, ale nemůžu dát 10. Nemůžu dát 90, jenom 4. Ty to je šup. Hezky zabiják. Co děláš? Šup. Ano. Ty věděl, že to řeknu, že jo? Oj, to bylo.
Jo! Poté, jak se cítíte po svým? Free cake, počkej, já si mám free cake. Jestli jde zadarmo. Dáš si zadarmo tak na mnou. Na mě. Tak? Můžeš? To bylo mega hezky natočený, bráho. Teď to sad lidi na YouTube otočený. Easy. Ona. Kámo, proč nemůžete hrát? Jo! To je to věc úplně na tohle, už jsem se léč. Kopej, kopej, kopej! Roky, roky! Tady to vytěli, ano. Ideál. A kopej do mě. Okej, věděli, že mi kličky kopej. Pohoda. Kde menu? Ale to jsem odkopal. Kamu to ještě není, to čestný. Ale je to bylo čestný. To mám klid. Já tam hodím tu gouflu. Ne, kamo, kdybych tam měl kryt možná. A když možná ani ne. Kámo, já ho zabiju. Já jsem to tam nekoupil, ona to tam Víťo! Vento, Víťo! A na mě. Jo, jako, Rouži to nic nemůže. Jo, úplně. Rouži je profesionál gamer. Golman! Já, lepší jak Messi. Stíhačky, kámo, kámo, jediná stíhaří. To jsi přehrál, kámo, to nemůže jít na YouTube. To může jít na YouTube. No. Tam už mám, jsem už vejky, pryč, moje mám byla. Jdeme, hodem. Ideál. Jak se cítíte, že to nedal? Hrozně. Jak se cítíte, že jsi to nedal? Jedná si ho září, brach, už letě se chtí. Pojď na nohu. Překonáváme rekordy. Kamo, já se bojím, že mám jich hlad. Stopni, dozadu mi jde. Mě tady taky blokuje pes, kamo, my jsme pod blokem. Kamo, já jsem ale. Easy. Tak vás patří zvuk. Tak jdeme. Čip, čip, jde tam. Kamo, to neumíš ani to. Ale ta Angličanka. Jo. Ano! Kde jsi to zvládá, ty vole? Kde je? Jolej, nehraj! Ono není slunce, brácho. Nehraj! I got a dream, so long time, I should be free. Já jsem se nedal kulí. Tak, nemám gumičku, brácho, nebo jsem mi ztratila. Počkej, natačí víc, kam to chci. Kusoumi, jo? Ideál? Ano! Tam nechtělo, brácho. Ano! Jak se jmenuje ta? Jano. To je můj druhý defender. Ne, defender to ubránil, co děláš? A to bude guide. No, ty kumne, kámo, hlídej mě tady. Můj defender. Hej, musíš na tak, protože mi pro fotbal. Tady je můj defender. Defender? Defender. On top? Oh, jak si obejná ta louží? Udělá, to by běží naprosto. Louží, kámo, to se nevzádí. Podělej, nahrej! Další? Takže se nezeptáš, jestli u mě můžeš spát. Jak se cítíte?
Dobře, už jsem dal jsem gulu. Stefan, ne, co ti to vytaví? Vymažu. Já to vystřihnu. Ty jsi to nenatočil. Ne. On to kopnu, Vítek, a bude rozdíl to tak, kdo vydržela tlapkama, ty vole. Do golu? No kluci, už bychom mohli domů, ne? Baterka trošku nefíluje. Takže čau, zdravit, doufám, že se vám tohle video líbilo z vlogí se takovej o mých oslavě, mých narozenin. Dostal jsem plno věcí, třeba takovouhle kameru, to máte, bude to mít nějaký záběry z ní. Zvuk nemá úplně ideální, ale nemám peníze, dostal jsem, ale video mega, to se doufám, že se povedlo. Teda jestli tam nebude tma, musím jen natačit jenom den. A je mega se mi líbí, mega je v pohodě. Má i kryt, je vodotěsná, ještě je v tom krytu. Nabitý to bylo, dostal jsem náušničky taky, dostal jsem bonbonky. Prostě hrozný kámo, felejeřinky, jak by řekl kámo. Teď mi tady všechno padá. Takže děkuji, že jste rozkoukali tohle video, jsem vám moc děkný, dávajte prosím lajky, subscribe. A tam, no to jsem ukazoval, že mám se s tím tady, dostal jsem ještě papučky, mega pohodlný, ideál, díky, že jste sledli, prostě tohle děkuju, jsem vám hrozně, děkuju vám hrozně.